Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu si budeme povídat o ocelové vatě. Ocelová vata je výborný pomocník na rozdělání ohně. Už jsem ukazoval spousty videí, kde se dá pomocí elektriky, pomocí přesání rozdělat oheň. Takže jenom rychle pro demonstraci ocelová vata, tahle s označením 3.0, takže 0.0.0. Čím jemnější, tím lépe bude chytat. A pak stačí jenom křísnout. A vidíte, že to slušně žhne. Já tu ocelovou vatu nosím buď v krabičce, anebo ji nosím v pytlíku na trout. Mám ji nejenom na rozdělání ohně, ale mám ji i na čištění výstroje, na čištění zbraní, na čištění nádobí. Tomu nádobí se budeme dneska věnovat, ale ještě vám ukážu, že ta ocelová vata fakt jako funguje velice, velice pěkně v různých situacích. Mám tady, svítí sluníčko, tak ideální, pojď ven. Mám tady lupu, dám to blíž, ať je to jasně vidět. Dobrý je tu vatu si dá do klubíčka a už potom najít ten správný úhel. Tuškové baterky, spojíte póly. Jde to i s jednou, ale musí být nabitá tam ke spodku. Pálí to. Funguje perfektně. Takže vidíte, že jako pomocník při rozdělávání ohně, ať už používáte Firesteel, ať už používáte baterii, ať už používáte nějaký křesání, a nebo lupu, tak se dá ocelová vata použít jako vhodný prostředek pro zapálení troudu. Ale o tom si dneska povídat nebudeme. Budeme si povídat o ocelové vatě jako čističi. Výborná je právě ocelová vata na leštění povrchů. Čím jemnější, tím samozřejmě bude méně škrabat a bude víc leštit. A čím je jakoby jemnější ta vata, tak potom dobře se s ní pracuje při rozdělávání ohně, protože dobře chytá tu jiskru. Výhoda, podle mého názoru, té vaty, že to není jenom prostředek na rozdělání ohně, ale i na to čištění a to využití je prostě široký. Výborný je, pokud si někde kleknete, sednete do smoly, tak tu pryskyřici v přírodě velice špatně odstraníte. Tou ocelovou vatou se to dá z toho oblečení relativně dobře seškrabat a i když budu používat tu ocelovou vatu na čištění, buď pánve, nebo konvice, nebo hrnečku, tak ta špinavá vata se nemusí hned zahazovat. Právě proto je dobrý si ji schovávat třeba do toho váčku, protože i ta špinavá se potom dá použít na rozdělání ohně. Pokud ji použiju na mokro, to znamená budu namáčet, je potřeba předtím, než budu rozdělávat oheň, ji osušit, ale schne relativně dobře, tím jak je to chomáč, přivážete na batoh a do večera vám bez problémů uschne. Nosím to v takovémhle pytliku nebo v krabičce. Krabičku používám na vojenské akce, vejde se tam relativně té vaty hodně. Když se podíváte, tady v tom pytliku mám takovýhle balík a to mi víceméně na vyčištění téhletý hodně špinavý konve bude stačit. Budu to dělat na mokro, protože jak z toho budu seškrabávat ty nečistoty, tak krásně uvidím, až to budu omývat ve vodě, kde je to špinavý, kde je to čistý. A pak už to stačí jenom osušit a příště to zase použiju na rozdělání ohně. Za mě velice praktický pomocník. Takovýhle balíček půl kila té vaty stojí nějakých 80 Kč a vydrží vám opravdu hodně, hodně dlouho. Ten žár z té vaty je velký, zapálí to i chlupatý dřívka, takový to chroští, cokoliv, prostě fakt je to na rozdělávání ohně super pomocný. Používám hodně při military akcích na dočišťování zbraní a dá se s tím samozřejmě očistit cokoliv. Pokud vám zrezne nůž, tak to tím krásně vyleštíte. Pokud vám zajde mosas, pěkně to vyleštíte. Používám hodně na čištění vařičů, těch trysek, toho okolí a hodně, hodně používám na čištění tadyhle toho špinavého nádobí.
Tohle je nerezová konvice, vidíte sami, že nerez to už moc nepřipomíná. A měl jsem jí teď dvakrát za sebou na kurzu a nemyl jsem jí. To vatou je to víceméně vyčištění dokonale, ale potom ještě potom vyčištění touhletou vatou šupnu do myčky, ať je to super. Samozřejmě v přírodě to nedělám, ale pokud bych chtěl odejít z čundru a nechtěl bych si umazat ty věci, tak ta ocová vata je podstatně šetrnější životnímu prostředí než nějaká houbička a jar. Tu houbičku a jar musíte nějakým způsobem přenášet. Když to budete mít v řece, není to úplně to pravý ořechový. To vatou můžete na sucho to vyčistit a můžete i na mokro, je to líp vidět a funguje to perfektně. Pojďte se podívat na to, co s touhletou ušmudlanou konvicí udělá troška ocelový vaty a voda. Není ani nutné tu nečistotu zapečenou nějak namáčet, ono se to ani pořádně nedá, protože to má takový, ty saze mají takový mastný film, podle toho samozřejmě, jakým dřevem topíte. Po chvilce toho čištění uvidíte, jakou to má sílu. Celá vata, ona se nějak netrhá, pokud ji namočíte do vody, té vlhkosti je tam relativně dost a pak stačí jenom drhnout nejlépe v jednom směru. Tam něco blízka. Víčko, půlka vydrhnutá. Ze zhora to relativně jde. Horší jsou ty spodky. Vemu zase jenom půlku, aby to bylo vidět. Ona se časem ta vata zanese, takže opláchnu, vyjíždím mu, otočím jiným kouskem a jedu dál. Pokud si vemu ocelovou vatu hrubější, tak tyhle ty velké nečistoty půjdou líp, tohle to spíš jako leští. Zase na druhou stranu ji využiju na to rozdělání ohně dobře, protože ta hrubější nechytá jiskru, nedrží jiskru z Firesteelu nebo z ocílky a je víceméně jenom na tu jednu věc. Takže radši používám tohle, vinu se tomu, drhnu to delší dobu. Děláme ten prostředek. Víceméně i to, co obrousím ty saze, tak mi fungují jako brusivo. Rozdíl, který vidíte a cítíte. Takže teď dodělám celou tu konvici a ukážu vám až výsledek. Pokud jsou nějaký nečistoty opravdu velký, zažran, můžete si pomoct hlínou, pískem ani tak ne, protože byste mohli hodně poškrábat tu nádobu, kterou budete čistit. Ale fakt jako namočit si tu vatu, dělat si takový bahínko, takovou brusnou pastu a pak už pustí po chvilce cokoliv. Jelikož to přijde na oheň, není potřeba se s tím nějak prdět, ale takový ty hrubý nečistoty jsou pryč, nesmrdí to. Hlavně to nešpiní, že teď to mám vycíděn, takže to můžu dát do batohu úplně bez problému. A já tu konev třeba používám, a nejenom konev, i doma. Takže aspoň to nedělá ostudu. A hlavně, co je nejdůležitější, potřebuju tuhletu plochu mít extra čistou, protože mám doma indukci a bez toho to nefunguje, aby to bylo hladký, čistý, že je potřeba vyčistit, jinak bych se na to vyprdnul a necítil bych to, ale teď jakoby pro tu demonstraci toho, co s tou ocelovou vatou se nechá udělat, tak to tady drhnu víc než je zdrávo. Po zhruba 10 minutách, dejme tomu 4 hodině, když se s tím budu hrát, tak mám konev pěkně čistou. Celá vata se mi trošku zcukla, ale nechám ji uschnout a pak si ji schovám zase buď na příště, anebo na trout. No a kdybych chtěl,
tak pánev můžu prodat jako novou, protože lesky jak blesk. Troška ocelový vaty z toho velkého balíku, fakt kousíček. To není čtvrtka, to je desetina, dvacetina prostě. A dá se to potom použít na rozdělání ohně. Teď jsem to popláchnul, takže je to čistý a na to vycídění mi nevadí, že to bude trošku špinavý. Takže věc, která se dá použít jak na očistu, tak na rozdělání ohně. Myslím si, že to je pecka a ocelová vata u mě vede. Viděli jste, jak ta konev vypadala na začátku? Hraju si s tím 10 minut, no, nevím, 4 hodiny. Ale můžete mrknout na výsledek. Nepoužil jsem žádný saponát, nic, jenom ocelovou vatu, kterou sebou prostě běžně nosím jako čistící prostředek a samozřejmě jako prostředek, jako trout na rozdělání ohně v nepříznivých podmínkách. To je vše, pokud vám video něco dalo a pokud se vám líbilo, budu rád, když dáte like. Pokud máte nějaký dotaz nebo nějaký tip, radu, nebojte se napsat do komentářů. Jinak se uvidíme u příštího videa a ještě jednou říkám, tohle všechno dokáže ocelová vata, čím jemnější, tím lepší. Nejlépe s označením 3-0, 0-0-0, ale vyzkoušejte, uvidíte. Ona ta ocelová vata se nestratí ani v dílně, je to super věc právě na čištění, cídění, plus ten bonus rozdělání ohně, s tím jde úplně perfektně. Mějte se, čau.